Admin panel je prostředí, ve kterém editujete veškerý obsah vašeho brand manuálu, včetně jeho designu. V patičce naleznete odkaz na přihlášení. Zde vložíte e-mail, který jste zadali při konfiguraci. Během pár vteřin obdržíte jednorázový kód pro přístup do admin panelu. Pak už stačí jen potvrdit a zobrazí se vám výchozí stránka s přehledem vašeho brand manuálu. V záložce obsah vidíte aktuální seznam výchozích stránek, ke kterým můžete přidávat neomezený počet vlastních obsahových stránek. Jelikož VisualBook umožňuje tvorbu manuálu i pro velké značky, v multibrand zobrazení můžete tvořit neomezený počet subbrandů, tedy samostatných VisualBooků. V další záložce nastavujete, které karty se zobrazí na hlavní stránce vašeho manuálu. Jejich řazení a počet je čistě na vás a vaší struktuře brand manuálu. V přehledu souborů vidíte aktuálně vložené soubory ve všech vašich stránkách. Soubory můžete samostatně prohlížet nebo třeba mazat. Nepoužívané soubory poznáte dle ikonky na pravé části za názvem Souboru. Přehled stránek je užitečný zejména v multibrand struktuře, kde brand manager vidí seznam všech stránek napříč jednotlivými podznačkami. V historii úprav pak uvidíte, kdo a kdy upravil stránku v brand manuálu. Kromě samotného obsahu manuálu můžete také kompletně měnit jeho design. V levém menu po kliknutí na položku Design můžete nastavovat barevnost celého manuálu a kompletně ho tak nastylovat do designu vaší značky. Vlastní písma, nastavení zaoblení objektů, pozadí homepage a vlastní logo a favicon dodá vašemu VisualBooku originální vzhled, který bude hned na první dojem reprezentovat váš brand. V nastavení definujete název vaší značky a typ manuálu, tedy zdali se jedná například o brand manuál nebo logo manuál. OG Image generuje VisualBook automaticky a i zde máte celou řadu možností, jak výsledný obrázek upravit. V indexaci stránek nastavíte, které stránky nemají být dohledatelné ve vyhledávačích. Ještě lepším zabezpečením je pak možnost jakoukoliv stránku chránit vámi zvoleným heslem. Pokud přecházíte z výchozí do multibrandové struktury, využijte přesun výchozích stránek do nově vytvořeného multibrand VisualBooku. V ostatním nastavení můžete skrýt ikonku vyhledávání na úvodní stránce manuálu a hned vedle je záložka, kde můžete nastavit globální přístupové heslo pro celý váš VisualBook. V levém hlavním menu můžete sledovat statistiky využití úložiště nebo rozsah a verzi vašeho VisualBooku. V položce uživatelé zobrazíte seznam editorů vašeho brand manuálu. Můžete také přidávat další editory a spravovat tak váš brand ve více lidech. V případě, že si nevíte rady nebo chcete poradit, neváhejte se ozvat pomocí tlačítka podpora. Potřebujete-li zobrazit všechny položky v angličtině, najeďte na váš účet v levém menu a vyberte tento jazyk místo výchozí češtiny. Nyní budete moci spravovat VisualBook i se svými anglicky mluvícími kolegy. Video, jak spravovat obsah pro angličtinu a češtinu zároveň, naleznete na našem YouTube, jehož odkaz přidáme i do popisku tohoto videa. Preferujete-li tmavý režim panelu, můžete tuto volbu zvolit tlačítkem vpravo nahoře ve vašem admin panelu. Pro další tipy, jak tvořit online brand manuály pomocí VisualBooku, nezapomeňte dát odběr.